Do pr... Do p***le. Já jsem nespat dolů, Kdybyste nevěděli, tak mým cílem dnešního videa je vyhrát Granny Chapter 2, ale sehnat věci na každý východ. Chci vám hodně poděkovat za 800 odběrů, ale o tom natočím samostatný video. No tatí. No čau. Dnešní challenge bude jednoduchá, nebo jednoduchá nebude. Budu se sehnat všechny věci ke každému útěku, ke každému východu. Takže to nebude zase tak jednoduchý. Ale pokusím se to nějak udělat. Máme dědu, protože babičku nechci. To je špatné. OK, to máme první věc. OK, druhou věc. Do pr... Do p***le. Já jsem nespat dolů, Ať tady. Kámo, reálně zase hned ze začátku. Dědo, nechutný. Musíme si pak jít pro zbraň. Opravdu mě hodně vytáčíš. Ne, prostě musíš být tady v té místnosti, pak ty vole, díky. Vypál. Běž pryč. Díky. No vidíš, že to jde, když se chce. Yes, mám to. Tak jo, půjdeme ho zastřelit. Dědu. Budeme dělat i ostatní věci, takže. Dědo? Čekat, to si otevřu ještě. Ach, tady je. Yes, wrench, nice. Tohle to bude skryť výpon. Jsem potřeboval. Haló. Vylez, já vím, že tam seš. Ach jo. Co mě to zas napadlo? Kde je to zasraný mimino, nechutný? A už leze. No. Teď sem půjde i děda. A už. Tak, dobrý. Dědy jsme se zbavili. Prostě půjdu k miminu, až zase najdu ten wrench, já jsem ho někde nechal a už nevím kde. No. Takže tak. Ale někde byl, to je dobrý vědět. Yes, wrench, nice. To potřebujeme. OK. Yes. Co krakene? Jo, tady bude potřebovat ten padlock. Teď musím ještě najít ten wrench, abych mohl k tomu miminu, protože to je potřeba. Ten je potřeba na co vlastně? Teď tam na něco byl potřeba. Tak to je hezký, že mě vidíš. On přijel, on neumí chodit. Ne! Jo, tak jo. Hej, já to nesnáším, to je strašná hra. Mě to strašně nebaví. Jak o mě mohl vědět? Řekněte mi jak. Jsem dávno mohl zdrhnout helikoptérou prostě. Už na ní mám všechno. Že ne, já se prostě rozhodl, že budu dělat takovou pitomou challenge. Dětku.
Kde seš? Oh! Já se ho lekl zas, ty vole. Tak a tady to pozastavíme. Jelikož teď jsem si všiml v editování, že tady se mi ukázala 1 minuta, že je mrtvej, a předtím se mi ukazovala 1,5 minuty, takže by se mi přepnul game mod mezi tím. Kam je potřeba ten padlock zase dolů v té lodi, já na to vždycky zapomenu. Kam je to potřeba. By to mimino prostě za smůlu svině nechutná. Já nechci to dělat všechno. Já jsem teďkom vypnul tu elektřinu, ne, těch dveří. Yes. Díky. Děláš si prdel, on už je zase vzhůru. Tam jsou náboje. Aha. Pojď sem. Oh! Počkej, není tady wrench? Yes, wrench. Nice. Haló. Pojď sem. Ty skrčku malej. Pojď sem, ti říkám. Dostaneš bombonek. Jo, dobrý, na bombonek slyší. A teď já budu potřebovat ten wrench. Počkej, nebyl ten wrench někde tady? Jo. No vole, já tě taky vidím. Safeký. Yes. Nice. Proč nemůžu tankovat? Halo? Je to rozbitý, ta hra? Tady to mám nejméně rád. Protože ten dědek rád chodí úplně dolů a on může být kdekoliv. No jo, už je vzhůru, už jsem ho slyšel. To piči. Ty vole, ty děcku plesnivej, můžeš prosím tě něco slyšet aspoň. Teď spí. To je takovej hajzl ten dědek. A tohle už je prostě 4. den. A to debilní mimino zas bude vzhůru. Ale to už je mi jedno, já už jsem si od něj ty věci vzal. No jo, už vím. A tamhle. Dobrý, jenom na 1 minutu, to je hrozně málo času. Někde jsem tu musel nechat zbraň, ne? Jo, já jsem můžu vzít vlastně tuhle. Kterou jsem teď zastřelil dětka. Hej, granát, nice. To bylo těsný. Jsem to skoro netrefil. Já ale budu ještě potřebovat tu brokovnici. Ještě ji budu potřebovat. Tady to nebylo, to bylo tam nahoře. No jo. Yes. Děda je dole, musím rychle. Musím ale rychle. Ten hajzl je teďkon z dole. No vole. Určitě. Už mě nevidíš teďkonc. Ama nech to, prosím. Dětku. Nahoře. Jo, takže lodí už bych dávno mohl zdrhnout. Ale ne, prostě. Já musím všechno dělat. Teď už vlastně jenom to kolo potřebuji ke dveřím, to je taky všechno už. Prosím? Co to mělo být?
OK. Už to nechci hrát. Jsem mrtvej, jo. Jsem mrtvej. Den 5. Hej, já si myslím, že už se to počítá, ne? Já už mám všechno sebraný, už jsem všechno našel. Klidně já vám řeknu, kde ty věci jsou. Hajzle, vole, se nesměj. Kde nesl... Všechno nanosený nahoře. Shotguna. Kde je shotguna? Kde jsem jí nechal? Nevíte, kde jsem jí nechal? Teď konc, pokud tady skočím dolů, tak on tam bude. No. Ještě, že jsem neskočil. To je ono. Už nepotřebuju. Dobré, klepící pásku. A tady. Tak, díky, že mi nakonec poštíš písničku. Tak jo. A já odsaď jdu, já už nechci. Já už nechci. S Bohem. S Bohem. Na pátý den.